příjemné chvíle u monitoru a televizních obrazovek všem divákům internetové televize Cesty k sobě. Naším vzácným hostem již po třetí je pan doktor Reichl. Krásný dobrý den, moc děkuji za pozvání. A já bych začal hned z ostra a citátem vlastně nepříliš pro mě typickým. Václav Havel říká po listopadu, že svoboda neexistuje bez spravedlnosti. Nebije se to teď trošku? Já myslím, že nikoliv. To je to, co se vydává v současné době za spravedlnost, to v žádném případě spravedlností není. Ta svoboda je omezována nikoliv na základě spravedlnosti, ale na základě touhy jednoho názorového proudu umlčet ten názorový proud druhý. A my dneska žijeme v situaci, kdy skutečně ta svoboda je velmi zásadním způsobem atakována v podstatě den po zahájení té invaze do Ukrajiny, tak došlo k zablokování webů, mnoha webů na základě jenom toho, že se prostě vláda rozhodla a prostřednictvím svých orgánů už dotlačila ty soukromé poskytovatele k tomu, aby ten přístup zablokovali. A dnes v podstatě, když vidíme ministerstvo vnitra pana Rakušana, jak tady zavádí ten tým KRIT a zavádí všechny ty cenzorské zákony, jejich cílem není opravdu nic jiného, než umlčet kritiky, tak musím říct, že ta svoboda opravdu trpí, je pod velkým tlakem a je potřeba ji bránit, protože jinak se tady zase dostaneme do situace, kdy už bude platit jenom jedna jediná přípustná pravda, kterou bude mít strana a vláda, a zase už budeme někde ilegálně poslouchat nějaké rádiové stanice nebo se přes nějaké VPN připojení dostávat na zablokované weby. A to je něco, co já absolutně nechci. A vždycky říkám, že protinázor nebo lež se dá vyvrátit. Pravda se musí jedině umlčet, protože proti ní žádné argumenty nemáte. A to je přesně to, co nám předvádí pan Rakušan v současné době. Ono, často používáte fotbalové termíny, fotbalové přirovnání. A já mám pocit, že tady vlastně o té spravedlnosti není o tom, kdo má pravdu nebo nemá pravdu, ale jestli fandím té straně nebo té straně. Jo, jestli novinář je fanoušek, že, tak ho nezajímá, jaká je pravda. Jo. Prostě fandím těmhle, tak to tak podám. Tak já myslím, že novináři úplně, nechci mluvit, zase generalizovat, jsou výjimky. Ale velká část těch žurnalistů v mainstreamových médiích, tak to jsou lidé, kteří v podstatě dnes už nejsou těmi hlídačemi demokracie. Oni se pasovali de facto do role šiřitelů jediné možné pravdy a oni vytvořili vlastně úplně novou politickou sílu. Já, když jsem říkal po těch prezidentských volbách gratuluju k vítězství, tak jsem gratuloval České televizi a mainstreamovým médiím, protože to jsou skuteční vítězi té volby. Oni kdyby si rozhodli, že tam bude kdokoliv jiný než Petr Pavel, tak tam prostě byl. A já myslím, že je to strašně špatně, že to je jeden z důvodů, proč se naše společnost takovýmhle způsobem radikalizuje, protože novináři opustili tu pozici hlídacího psa demokracie, kdy především měli vládu kritizovat, hlídat, snažit se, aby tam nedocházelo ke zneužívání té moci a stali se v podstatě hlásnou troubou té provládní propagandy. A to je něco, co totálním způsobem pokřivuje ten prostor a vytváří právě předpolí pro to, abychom se tady bavili o jedné jediné možné pravdě. Ti novináři de facto místo toho, aby se snažili nestranně reportovat a dávat všem svoji příležitost, tak v podstatě dnes už jenom říkají, vláda má pravdu a vy jste dezoláti, vy jste dezinformátoři a uzurpovali si patent na pravdu. Oni vlastně říkali, my tu pravdu máme. Kdokoliv jiný, kdo říká, tak kdokoliv říká něco jiného, tak jsou to neověřené zdroje, jsou to dezinformace a podobně, protože my tu pravdu máme. A patent na pravdu nemůže mít nikdo, protože nikdo samozřejmě neví, co je pravda a co nikoliv, zvlášť v dnešní době, kdy se na nás chrlí informace z tisíce různých kanálů. A podstata celého tohoto problému je v tom, že nesmíme narušit svobodnou výměnu názorů a svobodnou prezentaci názorů, ať jsou jakékoliv. Nechme lidi, ať si vyberou. Už ten předpoklad toho, nebo vlastně ta premisa, ke které ta vládě sahá, my musíme ty informace zablokovat, aby náhodou se k vám nedostali a neovlivnili vaše mínění, vaše myšlení, je zcela scestná.
protože je to právě na každém člověku, aby si načerpal informace z různých zdrojů a nakonec si udělal ten závěr sám, díky svým vlastním zkušenostem, díky svému vzdělání, díky tomu, co v životě prožil, tak aby si udělal ten názor sám. To znamená, není možné preferovat jeden názor na druhým a říct, ten názor je škodlivý. Žádný názor nemůže být škodlivý. Je to prostě o těch lidech, aby si to oni sami ve své hlavě srovnali, přebrali a uzavřeli tak, jak oni se rozhodnou. Tady je trošku takový problém, že lidi si často sami sobě skočí na špek, že si zdůvodní, proč mají takové postoje, protože je to výhodné. A podíváme se zpátky na dějiny. Vždycky se v Česku vyplatilo kolaborovat nebo být lojální k moci. Jo? Ať už to bylo za Komančů, chci mít klid, dobré postavení, tak budu lojální. Že jo? Teď poslechnu si mainstreamové zprávy, jaká je vláda, budu lojální, protože je to pro mě výhodné. Jo? A oni přesvědčí sami sebe, že je to správné. Máte pravdu, většinou to tak je. Ona ta Gaussova křivka platí v podstatě v jakékoliv společnosti, v jakékoliv skupině. Pořád tady platí, že 15% těch fanatiků, kteří pevně věří v to, že ta vláda má absolutní pravdu a nemůže to být jinak. Pak je na druhé straně 15% lidí, kteří se snaží aktivně bojovat proti tomu, co se tady děje, protože skutečně prostě nejdeme správným směrem, klesáme, a to nejenom ekonomicky, klesáme prostě ve vztahu k právnímu systému, ve vztahu prostě k nějaké péči o lidi, kteří tady v té zemi žijí, ať už jsou to třeba tělesně postižení a tak dále, v úrovni školství, v úrovni zdravotnictví. To všechno v podstatě jak se jde dolů, ale ta vláda samozřejmě se snaží principiálně obhajovat to, co dělá. A pak je mezi tím těch 70% lidí, kteří opravdu jaksi nechtějí mít ten problém. Oni chtějí prostě v klidu žít a ti se většinou právě přikloní k tomu režimu. Nicméně až do okamžiku, než už to začne ohrožovat jejich vlastní peněženku a jejich vlastní bezpečnost. Tomuhle okamžiku právě my teď, bych řekl, dospíváme a proto právě dochází k zásadní turbulentní změně v názorech české společnosti, protože těch 70% mlčících, kteří za normálních okolností si řeknou, no tak já budu mlčet a sehnu záda a půjdu dál, hlavně ať mám klid, tak v tuhle chvíli už cítí, že jejich peněženka je zásadním způsobem ohrožená a že jejich bezpečnost je zásadním způsobem ohrožená. A proto už začínají se spíše přiklánět těm 15%, kteří říkají, tahle vláda dělá neskutečně špatnou práci a vede tuhle zemi do absolutního marazmu, do neuvěřitelné bídy, kterou jsme si tady ještě před pár lety nedovedli představit. Taky jste citoval Baťu, který říkal, že to není hospodářská krize, ale krize morálky. A prostě člověka až zarazí, že vlastně čelní představitelé státu prostě se chovají nemorálně. Teď přeci není možné si jeden měsíc zvednout platy o 30 tisíc podle algoritmu valorizace při inflaci a potom říct, že důchodcům vezmu 1 000 korun a změním ten algoritmus. Že? To je prostě nemorální. Tak já myslím, že tahle vláda drží rekord, protože během jednoho roku porušila podle mého názoru všechny předvolební sliby, které dala. Že nebude zvyšovat daně, že nebude zvyšovat věk odchodu do důchodu a tak dále a tak dále. Mohl bych pokračovat. Oni snad skutečně všechny sliby, které dali, teď na OSVČ útočí, chtějí zrušit daňovou slevu pro manžele, což je zase proti rodině, jednoznačný tvrdý krok proti rodině. A ještě bychom tady mohli jmenovat dál a dál. A to je v podstatě to, proč jsme se rozhodli pojmenovat tu naši akci Česko proti bídě, protože to opravdu vychází z toho Bati. My si nesmíme plést příčinu a následek. Pokud budeme chtít léčit to, že nemáme v rozpočtu dostatek peněz, tak to neuděláme žádnou reformou, žádným nalitím nových peněz, žádným zvýšením daní, nic takového. To samé se bude týkat bezpečnosti, školství, zdravotnictví a všech těchto oblastí, které jsou životně důležité pro každého člověka. Protože všechny ty negativní jevy v těch oblastech jsou jenom následky. Tou příčinou je mravní bída lidí, kteří nám vládnou. Protože ti lidé nepracují pro české občany.
Oni pracují pro Brusel, pro Washington a pracují pro nadnárodní korporace, pro své loutkovodiče, které je řídí. A dokud neodstraníme tu příčinu, tak odstraňovat následky je zbytečná práce, protože se nám to nikdy nepodaří. Přesně tohle říkal Tomáš Baťa a přesně na tom my stavíme de facto motto celé té naší akce. Aby si lidé uvědomili, že to není o tom, že jim televize řekne tak a teď budeme dělat reformu tohleto a teď tady zvýšíme daně a teď uděláme jinou věc a tady něco a pan ministr školství napíše dopis, aby učitelé potlačovali dezinformace, něco naprosto šíleného. To jsou všechno jenom následky. Pokud, to je stejně jako když jste nemocní, tak pokud neodstraníte příčinu toho, co způsobuje tu nemoc, tak se vám ta nemoc bude vracet. A my jsme nemocní, ta společnost je obrovským způsobem nemocná a tou příčinou je morální a mravní bída politiků, kteří nám v současné době vládnou. A pokud z touto příčinu neodstraníme, nemůžeme se pohnout a ty následky tady budou neustále s námi. Teď premiér Fiala řekl, že změní vládní prohlášení, že to udělali vlády před ním, ale víme, že to neudělala žádná vláda. Ale nebylo mi morální, když já změním postoje, třeba k daňovým operacím a tak dál, dát nové volby nebo dát referendum. To je něco bezprecedentního. Žádná vláda nezměnila svoje jaksi prohlášení. Mně to připadá, jak ten král, odvolávám, co jsem slíbil a slibuji, co jsem odvolal, jak té pohádce. Přece není možné mít na něco mandát, získat od lidí jaksi mandát na 4 roky a po roce říct, tak my to nebudeme plnit, my budeme dělat něco úplně jiného. No tak v tu chvíli ta smlouva, která v podstatě je konkludentně uzavřená s těmi voliči, tak padá. To znamená samozřejmě, že jsou na místě předčasné volby. Pokud ta vláda nechce dodržet to, co slíbila, no tak musí o tu důvěru těch lidí požádat znovu. Nemůže si říct, my jsme tady na 4 roky a teď teda jsme vám celou dobu lhali a teď už 3 roky si budeme dělat úplně něco jiného, než jsme vám slíbili. Na to ta vláda prostě nemá mandát. Nebyla proto zvolena a já jsem prostě přesvědčen, že skutečně na místě, abychom jaksi udělali teď tuhletu chvíli čáru a řekli si, pokud ta vláda zcela flagrantně nám říká, že opouští to, co slíbila a že už se bude chovat úplně jinak, no tak nemůže prostě dál vládnout bez předčasných voleb. Já myslím, tady se, my nemáme tu kulturu, že by tady předčasné volby byly příliš často, ale v zahraničí je to naprosto běžný jev. Pokud ta vláda prostě ztratí důvěru občanů, tak ty předčasné volby jsou. A tahle vláda nemá v tuhle chvíli už důvěru ani 20% našich občanů. Ani pátý člověk, každý pátý člověk té vládě nevěří. To znamená, v tuhle tu chvíli je nejvhodnější doba pro to, abychom řekli, pojďme uspořádat předčasné volby. Premiér se vyhýbá diskusi, že chodí do pořadu, kde v podstatě mluví sám, kde mu nahrávají. A když nějaký minister přijde do nějakého pořadu, tak já jsem litoval, že zmizeli humoristické. V televizi není humor, že úplně zmizelo a teď jsem pochopil, že to nahrazují ti politici. No, jasně. Tak pan Síkela, když prostě prohlásí, že pokud by nám došel plyn, takže Němci se s námi rozdělí a zastaví část průmyslu, nebo pan Fiala, když říkal, že Evropská unie nedopustí, aby Německo zadotovalo svůj průmysl, no tak to jsou takové humoristické vložky samozřejmě, u kterých se člověk může zasmát. Problém je, že tihle lidi, jako kdyby nás bavili v té televizi, tak já jsem pro, ale oni bohužel řídí tenhle stát a to je ta tragédie. A to, že se vyhýbají diskuzi, to je naprosto zřejmé. Víte, já bych hned teď si šel sednout do přímé konfrontace debaty s panem Fialou, s panem Rakušanem, s paní Pekarovou Adamovou a velmi rád bych jim všechny ty lži, které se tady šíří, opakovaně vyvrátil. My žijeme v době neuvěřitelné snůšky lží, kdy oni se vlastně snaží úplně, řekl bych, zhypnotizovat tu naši populaci tou neustále mantrou na Ukrajině se bojuje za Českou republiku. A tím, že pomáháme, tak zvyšujeme vlastní bezpečnost. Není to pravda, je to lež. Na Ukrajině se nebojuje za Českou republiku, ani vteřinu se tam nebojovalo za Českou republiku. A tím, že tam dodáváme zbraně a tím, že v podstatě se necháváme takto nepřímo vtahovat do toho válečného konfliktu, tak tím svoji bezpečnost pouze ohrožujeme. A je potřeba to takhle jasně říct a říct těm lidem, těm politikům, lžete, vy obelháváte českou veřejnost. Naprosto nestoudně lžete lidem do očí. Právě, že když člověk si jenom vezme čísla,
Tak po rozpadu Sovětského svazu měla Ukrajina 45 milionů lidí. Dneska má s problémama 25. Prostě z té Ukrajiny lidi utíkají. Jenom po zahájení konfliktu 2 miliony zmizely do Ruska, že jo? K nám 600 tisíc, do Polska 15. Prostě na té Ukrajině se nedalo žít. To nebyl stát. Já jsem tam byl ještě před konfliktem. Viděl jsem tu neuvěřitelnou bídu těch lidí. Tam zháněli, aby měli večer co jíst. Jo? A korupce, mafie, ale problém třeba, že řeknou, celníci berou úplatky. Berou, ale oni třeba půl roku nevzali výplatu. Jo? To byla prostě katastrofa. Takže my vlastně těm Ukrajincům, kteří sem přijdou, doprava na jejich poměr nadstandardní život. Že jo? Tak já myslím, že tohle je samozřejmě jeden pohled na věc. Já myslím, že ta Ukrajina ve finále je obětí celé téhleté hry, kdy de facto Spojené státy americké s Ruskem si to zase rozhodli tak nějak nepřímo rozdat a Ukrajina je vlastně bitevním polem. Scott Ritter v jedné relaci, americký zbrojní expert, opravdu jaksi člověk, já jsem s ním dělal rozhovor, který je na YouTube a musím říct, že to je člověk, který má asi nejširší vhled do té problematiky, se kterým jsem kdy mluvil. A on řekl krásně, v jednom interview se ho ptali, jestli se nebojí, že se ta válka rozroste na válku mezi Ruskem a NATO. A on říkal, počkejte, to je válka mezi Ruskem a NATO, jenom přes prostředníka, kterým je Ukrajina. A dodal k tomu krásnou větu, která platí naprosto dokonale. NATO, potažmo Spojené státy, dodávají železo a Ukrajina dodává krev. A je to skutečně přesně takhle, jak on to říká. A je, ta Ukrajina a její lidé jsou obětí těch velmocenských her, které se prostě tady hrají na různých polích. Vůbec to není nová věc, oni se hráli v Koreji, ve Vietnamu, všude. A teď je prostě tím bitevním polem Ukrajina. A my se tady jsme jenom jaksi vtahováni do té hry a přijímáme dobrovolně roli pěšáčka, který plní přesně to, co ten hráč, který s námi tahá, od nás chce. A já myslím, že je zapotřebí, abychom si jasně řekli, my už tuhle hru nehrajeme, my jdeme z té šachovnice pryč. Vemte si jiné pěšáky. My jsme samostatný svrchovaný národ, samostatná svrchovaná republika a my prostě odmítáme plnit přání a hrát tu roli jakéhosi pěšáka pro velmocenské zájmy Spojených států amerických a NATO. A je docela straší ten nárůst fašismu na Ukrajině, kde se prostě ti velitelé ukazují se znaky SS, jo, pojmenovávají se po oddílech SS a teď dokonce teď v Plzni pořádají Ukrajinci večírek, Banderova diskotéka, jo. Bandera party. Bandera party v Lidické ulici, že jo. To je úplně prostě pro mě hrůza. Ne, tak ten problém je v tom, že ten nacismus je omlouván. On je omlouván tím, že se řekne, Rusko napadlo Ukrajinu, Ukrajina se brání. Ale přece Ukrajina se může bránit i bez toho, aniž by navazovala a odkazovala na tradice Stěpana Bandery, Romana Šucheviča a dalších nacistických vrahů. Copak to je nějaká podmínka té obrany? Oni nemůžou říct, ne, my se chceme prostě bránit ale nevztahovat to na nacisty. To je, jak kdyby někdo napadl Německo a Němci začali říkat, a my se musíme dovolávat Hitlera a Goebbelse. Není to tak. To znamená, ten odkaz toho nacismu není způsobován tou válkou nebo tím bojem. Ten tam byl dávno předtím. Najdete v Kyjevě ulici Romana Šucheviče, ulici Stěpana Bandery, portrét Stěpana Bandery visí v ukrajinské nejvyšší radě, vlastně v jejich parlamentu. A co je nejhorší je, že ten nacismus nebo v podstatě to odkazování se na symboly nacismu se dostává už i do našich ulic. Teď, když bylo to výročí vzniku toho konfliktu, byť se můžeme bavit, že už to tam je od roku 2014 a možná ještě předtím, tak tady na Václavském náměstí mávali účastníci té akce vlajkami pluku Azov a co hůř, vlajkami ukrajinské povstalecké armády. UPA, červená vlajka,
To je armáda, prosím vás pěkně, která se podílela na genocidě Poláků ve Volyni. Zabíjeli samozřejmě i Čechy, ale přes 100 000 Poláků, včetně žen a nemluvňat, vyvraždili tyhle ty nacistické zrůdy. A touhle vlajkou si máme nechat mávat na Václavském náměstí. To přece nemůže nikdo myslet vážně. A já absolutně nechápu, jak to, že v tu chvíli nezasáhla policie. Ta policie tam byla, oni to jsou útvary, které se na to specializují. Oni moc dobře vědí, co to je za symboly. A garantuji vám, že kdyby touhle vlajkou někdo zamával před 5 lety, tak okamžitě byl zatčen a bylo proti němu zahájeno trestní stíhání. A dneska je to naprosto v pořádku a vidíme veřejný prostor, který se snaží to omlouvat, že na Ukrajině už to není tak chápáno, ale mně je to úplně jedno, jak je to chápáno na Ukrajině. Tady máme české zákony a tady ty zákony musí platit a prostě jestliže se tady někdo začne ohánět vlajkou ukrajinské povstalecké armády, která byla nejkrutější jednotkou, která za druhé světové války působila, kdy se říkalo, že i Wehrmacht je proti ním prostě slabý odvar, tak přece to nemůžeme připustit. To už je útok na samou podstatu humanismu. Raz, nacismus jako takový nemůže být omlouván ničím. Nikdy a ničím. Když si vezmete, že policie pronásledovala člověka, který měl obložené chlebíčky Zetkem, jako symbolem a tady se mává fašistickými vlajkami, tak něco v té společnosti není v pořádku. Ale tak podívejte se, jak dlouho se tady, a já nejsem žádný fanoušek Kortela, ale jak dlouho se tady říká, že měl kapelu Konflikt 88 a že to je odkaz tamhle na nějakou nacistickou minulost a podobně. A potom tady někdo přijde a začne mávat vlajkou prostě UPA. Teď to je daleko přece závažnější, daleko horší věc. A já neomlouvám ani jedno. Já znovu říkám, já jsem bytostný odpůrce nacismu jako takového. Pro mě je to ideologie, která je zvrácená a skutečně přesně tak, jak jste říkal, ještě v Lidické ulici, to už je výsměch našim předkům. To přece nemůže nikdo myslet ani na vteřinu vážně. Ani na vteřinu tohle nemůže nikdo myslet vážně, že tohle máme tolerovat a trpět a omlouvat. Řekl bych, ryba smrdí od hlavy, prostě pokud v čele státu stojí lidi, kteří klidně lžou do očí, vymýšlejí si lži, no tak potom jako celkově v té společnosti je rozklad. Jistě, že to je to, že já říkám, že právě vždycky, když mluvím o té mravní bídě, proto já chci, abychom se odkazovali na tu tradici Masaryka, Rašína, Bati, Kramáře. To byli lidé totiž, kteří to s tou republikou mysleli opravdu upřímně a snažili se pro ní něco udělat. Byli to slušní, mravní lidé. Já vždycky všem říkám, poslechněte si projev Tomáše Garrigua Masaryka. Oni jsou k dispozici na internetu. Ten člověk tam nemluvil především o tom, jaké máme platy a důchody. On mluvil o morálce, o soucitu, o solidaritě, o tom, že jako o vůbec principu demokracie jako takové. To je přece ten základ, ke kterému my se musíme vrátit a ten odkaz, na který bychom měli navázat. A pokud tady vidíme, že nám vládne pan Fiala, který říká, že nejlepší je tady Evropská unie, která nám tady bude zakazovat spalovací motory a která bude vymýšlet jeden nesmysl za druhým, no tak ten člověk nepracuje pro občany téhle země. Zcela evidentně. Já vám zase řeknu vtip. Pojďte. On je předlistopadový, ale myslím, že na tu EU a na to sedí úplně. Byla schůze JZD a předseda Říma. Na programu dnešní schůze máme dva body. Zastřešení Kravína a přechod od socialismu ke komunismu v našem družstvu. No a protože nejsou hřebíky, přejdeme k bodu 2. Tak já myslím, že to na ty... Budeme mít elektroauta, ale nebudeme mít elektřinu, že jo? To je přece fantasmagorický plán, to nemůže nikdo myslet vážně. Pak tady máte některé ty pirátské poslance, kteří říkají, že to je vlastně dobře pro automobilismus. Nikdo vám neřekne, všichni řeknou, to je závislost na ropě, ale už vám neřeknou, že v momentě, kdy přejdete na elektroauta, tak je to závislost na litiu. A litium je převážně těžené v Číně. A ta Čína vám řekne, my vám nebudeme dodávat litium, my vám dovezeme auta. A v tu chvíli je to prostě konec automotiv průmyslu v celé Evropě. Já nevím, jestli to přece každý člověk, komu ještě zbylo špetka racionality v hlavě, tak po tohle se nemůže podepsat. A to samé jsou emisní povolenky. Oni přijedou a řeknou, že předsednictví České republiky bylo úspěšné.
A v podstatě v rámci toho nám řeknou, že zpřísnili emisní povolenky. To je zdražení jídla, pohonných hmot, topení všeho prostě pro české občany. Oni řeknou, že byli úspěšní. Ještě pochválí Timmermans. Prosím vás pěkně, kdyby mě někdy pochválil Timmermans, tak už budu chodit jenom kanálama, protože to je ten nejhorší člověk, který v té Evropské unii vůbec je. No. A ti vlastně ti slušní a poctiví jsou dneska nazývaní dezoláty. Jakýkoliv jiný názor je dezolátský. To už jsme zase, tak jako v tom období před tím rokem 89, byli všichni, kdo měli jiný názor, byli imperialističtí agenti, tak my jsme dneska proruská pátá kolona. Ale zajímavé je, že tahle vláda říká, my jsme pro Brusel, my jsme pro Ukrajinu, my jsme pro někoho pořád jiného. My říkáme pořád konstantně, my tady jsme pro občany České republiky. Vždyť přece oni neustále se odkazují na pomoc Ukrajině, na to, že musíme poslouchat co Brusel, co NATO, co všichni ostatní. My opakovaně říkáme, že jsme pouze tady pro občany České republiky, pro nikoho jiného, protože to je podle mě povinnost každého politika. Donald Trump kdysi říkal, když kandidoval, říká, ale já nejsem prezident světa. Já jsem prezident Spojených států amerických a můj job je starat se o Američany, o ostatní země, ať se starají politici v těch zemích. A tohle je prostě věc, která tady neustále se vine jak červená nit, že kdokoliv tady řekne, já jsem tady pro český, já jsem pro občany téhle země, tak okamžitě řeknete, a vy jste antievropští dezoláti, proruská kolona, mně je Rusko ukradené, ten režim, tam je spousta vád, spousta chyb, takže ať si to Rusové s Ukrajinci vyřídí mezi sebou, ale ať nás do toho nezatahují. My s tím konfliktem nemáme nic společného. Když se bojuje tamhle v Jemenu, no tak taky se do toho nepleteme. Prostě z mého pohledu je to skutečně o tom, že my se musíme zaměřit na občany téhle země. Vždyť ti občané jsou na tom často hůř, než všichni možní, kterým pomáháme. Vidíme to dnes a denně na všech těch sociálních skupinách, kterým ta vláda stále a stále více utahuje prostě opasek kolem jejich kalhot a říká, všechno je to dobré, všechno to děláme, protože stojíme na správné straně barikády. Ale to je výmluva. Oni reálně dělají strašně špatnou politiku, jsou asociální, jsou protičeští, plní prostě příkazy, které jdou z Bruselu, tam mají ohnutá záda až k zemi, místo toho, aby se postavili za český národní zájem a kdokoliv jim řekne, že už tohle nechce a že chce, aby v tom Bruselu jasně zněl český hlas a že prostě musíme důrazně a tvrdě reprezentovat zájmy našich občanů, tak je automaticky odsouzen jako dezolát, vlastenec, proruská kolona a všechny tyhle nálepky. Všimněte si, oni nikdy nejdou do věcné argumentace. Oni nepůjdou se mnou, aby se bavili o ceně energií, aby se bavili o tom, jakým způsobem budeme přistupovat k naší zahraniční politice. Ne, oni je hned nálepkují. Oni prostě první, co řeknou, vy jste nějaká tady banda proruských dezolátů. Ale protože vědí, že kdyby šli jednou do těch věcných argumentů, tak okamžitě prohrají. Jim nezbývá nic jiného, než nálepkovat. Víte, jak když se budu bavit s nějakým odborníkem na určitou problematiku, dám příklad pana profesora Berana, protože jsme se o něm bavili tady před natáčením a budu se o něm bavit o epidemiologii. V té oblasti on je milionkrát vzdělanější, než jsem já a nebudu chtít prohrát v té debatě. Co mě bude zbývat? Já se nemůžu dostat na to pole té epidemiologie, protože okamžitě prohraju. Takže jediné, co budu muset dělat, je nálepkovat ho a budu říkat, ale pan Zempr vás označil za dezinformátora a dostal se bludný balvan od Sisyfa. Takže vy všechno, co říkáte, tak není pravda, protože fact-checkerské weby vás označili za dezinformátora. A jakmile se dostaneme do té epidemiologie, tak jsem prohrál. A to je to, co dělá ta vláda. Ona nechce se dostat na to pole té věcné debaty, abychom se mohli bavit o tom, proč když jsme největší exportér elektřiny v Evropě, tak proč máme nejdražší cenu elektřiny na světě, protože to nevysvětlí nikdo. To je absurdistán. To je, jak kdyby nejdražší ropa byla v Saúdské Arábii. A má to jediné vysvětlení. Má to vysvětlení, že jsme de facto kolonií té západní Evropy, protože i tu energii odevzdáváme, aniž my bychom na ní bohatli. A to je prostě něco, do čeho oni se nikdy nepustí, protože vědí, že by prohráli ve vteřinu, kdyby jsme se na to věcné téma dostali. A proto nás nálepkují. No, já jsem proto přinesl patrona českých dezolátů. Je to pražské dezolátko. Tak, máme už patrona pro
nás dezoláty. Ne, víte, já myslím, že je dobře, že lidé ty nálepky začínají odmítat a že už si z nich dělají v podstatě legraci. To je v podstatě první moment, kdy může dojít ke změně, kdy ti lidé už se tomu smějí. Dokud vlastně to berou tak nějak vážně a bojí se vlastně té nálepky, bojí se, že jim někdo řekne, že je dezolát, tak vlastně se k tomu jako bojí přihlásit. Obávají se přihlásit k tomu názoru. A v momentě, kdy už si z toho dělají legraci a začnou říkat, však já jsem dezola, klidně mě tak říkej, tak v tu chvíli prostě začínají vítězit. Já si pamatuju na jeden moment, zase použiju tu americkou předvolební kampaň, protože já hodně sleduji americkou politiku. A tenkrát Hillary Clinton použila na příznivce Donalda Trumpa označení, že jsou to takzvané basket of deplorables, jako koš zavržení hodných. A druhý den tam jeli trička I am deplorable přes celou Ameriku. Já jsem zavržení hodný. A to je prostě něco, co podle mého názoru je věc, kterou musíme my tady dokázat také, že už se tomu začneme smát a říkat jasně, nálepkujte si nás, jak chcete. A teď pojďte se bavit o té elektřině. Pojďte se bavit o té elektřině a ty nálepky ty si nechte. A oni v tu chvíli prohrají, v tu vteřinu. Víte, já mám pocit, že jim se ta Ukrajina hodí, protože zakryjí vlastní neschopnost, oni jsou neschopní. Je to výmluva na všechno. Vemte si tady, cokoliv je špatně, cokoliv, zdražují papriky, za to může Putin. Jo? Nejde to českým firmám, za to může COVID a tři mají neustále tři výmluvy. COVID, Babiš a Putin. Nic jiného nemají. Dokola. Jo? Oni dělají všechno dobře, ale tihle ti tři můžou za všechno. A jsem zvědav, jak dlouho jim to ještě budou někteří lidé v téhle zemi takzvaně baštit. Myslím si, že už dlouho ne. A ta situace je prostě zřejmá. Oni tu Ukrajinu používají jako univerzální výmluvu na všechny svoje problémy. Na svoji neschopnost cokoliv udělat pro občany téhle země. A to je už prostě věc, kterou pokud ty lidé, jak si chtějí pořád poslouchat výmluvy, tak prosím, já to odmítám a už žádné výmluvy neberu. Ať ta vláda se začne starat o naše lidi. Problém je, že za chvilku fakt nebude ani za co se starat, protože vlastně, když začnete obírat tu nejvíc zranitelnou skupinu obyvatel, tak pak už si dovolíte všechno. No, to už ukazuje jejich zoufalost. Pokud začnou sahat na valorizaci důchodů, pokud začnou sahat na daňovou slevu pro manžele, pokud začnou sahat na sociální pojištění OSVČ, řemeslníků, běžných řemeslníků, to jsou lidi, kteří podnikají na živnostenský list, tak v tu chvíli už to ukazuje, že už oni nemají kde brát. Oni už nemají kde brát. Oni jsou naprosto na dně, jsou zoufalí. A místo toho, aby to přiznali a složili, tak se snaží ty lidi ještě více přiškrtit. A ta situace je prostě zase, oni řeší jenom následky, ale neřeší příčinu. Tou příčinou je, že to bohatství, které v téhle zemi máme, ten obrovský potenciál, která tahle republika má, tak my nevyužíváme, protože ho dáváme takhle na stříbrném podnosu do Evropské unie. Z české elektřiny musí bohatnout čeští občané. Takhle je to jednoduché. A český stát. A není možné, když jste producentem, významným producentem jedné komodity, zvedne se cena té komodity, že chudnete. To je úplně protismyslný tah, který nemá absolutně žádné opodstatnění. Takže jakmile se začneme chovat pronárodně, jakmile začne vládnout v téhle zemi politik nebo politici, kteří budou mít na prvním místě zájmy občanů téhle země a přijdou do toho Bruselu a řeknou, ne, už to takhle nebude, my už nebudeme za ty hlupáky, tak v tu chvíli se to změní. Víte, já vždycky používám jeden příměr z karetní hry, to se jmenuje pokr. A pokr to je taková hra, kde sedí většinou 9 lidí u stolu, a je to hodně o psychologii. Snažíte se toho druhého hráče přehrát jaksi na psychologické bázi. A v tom pokru, všichni pokroví hráči to vědí, platí jedno pravidlo, že u toho stolu je vždycky jeden člověk blbec. Vždycky. A když do 10 minut nezjistíte, kdo to je, tak jste to vy. A já myslím, že my už to zjišťujeme v té Evropské unii několik let, a pořád si nechceme přiznat, že to jsme my, že my tenhle mejdan platíme a že je na čase, aby jsme řekli ne, nikoliv, my už to odmítáme. Když pan Fiala řekne, že se jede poradit s panem Scholzem,
No to je stejné, jako kdyby se dozorce šel poradit o plánu svého útěku, pardon, vězeň šel poradit o plánu svého útěku s dozorcem. A řekl by mu, hele, večer, až budu utíkat, mám jít na konci chodby doprava nebo doleva, protože ty to tady dobře znáš. Co pak ten Scholz poradí tomu Fialovi v tu chvíli, víš, co by bylo nejlepší? Kdybyste odešli z té lipské burzy, kdybyste začali z té elektřiny těžit vy, bohatli by vaše firmy, bohatli by vaši lidi, bohatl by váš stát a my bychom měli velký problém. No tomu asi neporadí, že? Ne, to je katastrofa, protože vidíte, že Kolín stojí, že automobilka. Přemýšlí se, že Škodovka půjde jinam, protože taky Evropská unie v podstatě nemá jeden zdroj, ale ten jich bral ropu plyn odinut, že? Takže toho se to tak netýká, ty sankce. Jo? To zase postihne víceméně nás. A my jsme prostě hloupí, že jo, protože... Vždy tady máme celou řadu studií a názorů nezávislých subjektů, které jasně říkají, na tuhle krizi doplatí Česká republika nejvíc. No tak asi potřeba s tím něco dělat. A ne přijmout roli obětního beránka, který tady poslušně to jako celé zase zaplatí. Přesně jak říkáte. Španělsko bylo na ruském plynu závislé z 13%, my z 98%. No tak logicky v momentě, kdy tady přijde sankce, tak Španělové to zvládnou my daleko hůř. A mohl bych pokračovat. Prostě zcela jednoznačně z hlediska toho, jak se ta situace vyvíjí a jaké jsou tady předpoklady, tak Česká republika za to zaplatí nejvíc. My jsme spolu se Španělskem jediná země, která se nevrátila ve své ekonomické úrovni na rok 2019, na tu předcovidovou dobu. Jediná země v Evropě. My ve všech těch kritériích patříme na naprosté dno Evropy. Když pan Babiš říkal, že jsme best in COVID, tak my jsme v současné době last in economy. My jsme poslední v ekonomii v celé Evropské unii. Podle většiny prostě kritérií. A to přece už je jako na čase, aby ti lidé začali něco dělat. Podívejte se ve Francii, tam jenom přišli s tím, že o 2 roky zvednou věk odchodu do důchodu. Okamžitě měli plné ulice lidí a během týdne to vlastně stáhli, ten návrh. Ti lidé si tam prostě jsou zvyklí dupnout a říct, my tohle nechceme. A já myslím, že ti lidé v České republice by měli prostě přejít od té kritiky v hospodách a na internetu do těch ulic a říct, my tuhle bídu tady prostě nechceme. Takhle to je jednoduché, protože tu moc a tu sílu mají jenom lidé. Když ti lidé si uvědomí, že oni jsou držitelé té moci, tak ta vláda padne během týdne. Doufejme, ale ještě řekl bych, že naštěstí ještě funguje trošku trh, jo? Že přeci jenom sponzoři a lidi, kteří dávají reklamu, jdou tam, kde jsou lidi. Že? A lidé pomalu přecházejí na sociální sítě. Já když třeba vezmu XTV, že? Tak najednou je tam Macinka, Stonieková, jo? Je tam Turek, je tam Holec. Rozšiřujou a chodím tam hodně lidí a chodí reklama. Že? Ta samozřejmě nepůjde pak na Primu nebo na Novu, že? Tak dopadnou stejně, jako dopadly Facebook a podobné firmy, které ořezávaly, najednou ubyly penízky, jo, museli propouštět, zjistili, že pokud budou chtít vydělávat, musí pustit diskusi. Podívejte, stačí se podívat na Twitter, když ho převzal Elon Musk, co to s Twitterem udělalo. Tady kdyby teď někdo, jakýkoliv vlastník televize, začal reálně dělat zpravodajství a publicistiku, tak jak se dělat má, férově, rovně, zvát tam různé protistrany, pustit je do tvrdé diskuze o těch problémech, tak vám garantuju, že ta televize takhle poroste. Ale geometrickou řadou. To je jenom, až někdo sebere tu odvahu, tak bude mít takové ratingy, o jakých se mu ani nesnilo. Víte, my jsme teď, když jsme dělali tu tiskovou konferenci ohledně té akce Česko proti bídě, tak jsme ji dělali 7.2. V tu dobu jsme měli ten YouTube přenos na YouTubeovém kanále ČTK. Tam všechny ty přenosy měly 300, 500, 800 zhlédnutí. Největší měla tisková konference pěti koalice, nebo respektive, abych byl přesný, koalice Spolu před komunálními volbami. 3,6 tisíce zhlédnutí. My jsme měli za jeden den 70 tisíc. Ti lidé už toho mají dost, těch lží, které v těch médiích slyší, které prostě vědí už a cítí, že to je propaganda stejná, jako byla před rokem 89. Naprosto totožná a začínají vyhledávat alternativní zdroje. A první soukromá televize, která to pochopí, tak na tom nebetyčně zbohatne. No tak stačí se podívat, vy máte vysílání, že jo, pravidelná, jaká je tam obrovská sledovanost, to sdílení, že jo, to jsou prostě čísla snů, že jo.
Měl jsem teď u pana Řehky, když jsem říkal, tak to má teď nějakých dosah nějakých 450 tisíc účtů, což jak si s přehledem překonává CNN, Prima News nebo TV Barrandov a podobné stanice. A v podstatě už je to na úrovni České televize. To znamená zcela jednoznačně, ti lidé, znovu říkám, a to dělám ze své pracovny s jednou webkamerou, takže skutečně je to prostě o tom, že ti lidé už toho začínají mít dost a mají hlad po normálních vyvážených informacích. To je věc, kterou tady dlouhou dobu neslyšeli. Oni už toho mají dost, odchází z toho mainstreamu. A taky jste možná zaregistroval článek, kde bylo napsáno, že se v České republice formuje početná skupina lidí, která už nevěří mainstreamu, vyměňují si informace mezi sebou a tato skupina je významným ohrožením demokratického vývoje v České republice. Ne, ta skupina není ohrožením demokratického vývoje, ta skupina je jedinou záchranou demokratického vývoje v České republice a pokud někoho ohrožují, tak je to současná vláda a to je se sakramensky dobře. A já bych ještě rád se vrátil k tomu panu Řehkovi, protože když jsme byli malí, tak jsme vždycky říkali, ty se řechtáš a já bych se řechtal, kdyby to nebylo k pláči. Ten projev byl strašidelný. Já tu hlavní otázku, kterou si pokládám, je, kdo mu to napsal, protože to nepsal on, to je naprosto zřejmé. A proč to někdo napsal, proč mu to někdo takhle předložil, aby to přečetl. Vysvětlení je celá řada, ale musíme se na tuhle otázku ptát. To je ten důvod, to je ten ďáblík, který tam je někde skrytý, protože to, co jsme tam slyšeli, je přece u nás naprosto něco nepředstavitelného, že se změní život všech občanů, vojáků i občanů, že budeme strategickým cílem, nebo můžeme být strategickým cílem pro ruské rakety naše území, že mobilizace je snad něco normálního a že vůbec nechápe, jak to může někdo zpochybnit. Já jsem se na to díval a říkal jsem si, to jsem někde v nějaké jiné zemi. Přece tahle slova v České republice vůbec nemůžou zaznít. Pak se ti lidé diví, tihle samí lidé budou tvrdit, že tady Babiš strašil válkou. Jestli něco vystrašilo ty lidi, tak to byl přesně tenhle ten projev. Prostě ti lidé se oprávněně bojí, protože zodpovědný politik by v dané chvíli řekl něco ve smyslu: Neexistuje varianta, při níž by čeští civilisté byli povoláni do zbraně. Žádná taková varianta neexistuje, výjima jednoho jediného případu, že bude napadena Česká republika vojensky. Jinak neexistuje varianta, abychom povolávali civilisty do zbraně. V tu chvíli by ti lidé byli daleko klidnější. Tohle nikdo z těch politiků neřekl. To znamená, pokud tady někdo straší válkou, tak je to paní Černochová, pan Rakušan, pan Lipavský a všichni tihle zoufalci, kteří vledou naši zemi, na pokraj propasti. Oni si neuvědomují, že v momentě, kdy by šli naši vojáci na Ukrajinu, tak tady přiletí dvě rakety a je po České republice. Ale přece to je už otevřené zapojení do toho konfliktu, tak já znova říkám, musíme mít přece na paměti, co chce každý člověk, prosperitu, mír a svobodu. A my tady máme ohrožení všech těch třech hodnot najednou. Víte, kdyby byla ohrožená jedna ta hodnota, tak je to problém. Velký problém. Ale my tady ničíme rodinné rozpočty, ničíme podnikatelé průmysl. Do toho ohrožujeme bezpečnost českých občanů a ještě přímo ta vláda útočí na svobodu projevu. Všechny ty tři klíčové hodnoty, které máme, prosperita, mír a bezpečnost, jsou pod drtivým nátlakem téhle vlády. A to přece si nemůžou nechat ti lidé líbit. Oni se musí přihlásit, je to jejich země. Nemůžou pokorně čekat na to, že to za ně někdo udělá. Tady nepřijde žádný spasitel, mesiáš, který to za ně vyřídí. Oni sami musí přijít na tu ulici a říct si, my už toho máme dost, zbavte nás té morální bídy, která vládne v téhle zemi. Já nevím, k té Ukrajině. Pro mě je absolutní premisa toho, že je to konflikt, který tam doutná řadu let. To ani nezačalo 2014. Mně se líbí ta flexibilita, že když se jim to hodí, tak říkají, že ta válka začala 2022 a když se jim to hodí jinak, tak říkají, že začala už 2014. Ale ten konflikt tam doutná daleko delší dobu. To, že oba dva ty režimy mají daleko ke standardní demokracii a že tam vládne korupce v obou těch zemí, to je nespochybnitelný fakt. Já
tím, že moje absolutní premisa je, že by ten konflikt měl být ukončen jednáním u diplomatického stolu, tak já nechci stranit ani jednomu z těch účastníků toho konfliktu. Protože pokud si vezmete na sebe tričko jednoho nebo druhého, tak se zbavujete možnosti férově vyjednávat. Zase použiju teda ten fotbalový příměr. Nemůžu pískat utkání Sparta nebo Slávie v momentě, kdy jsem si den předtím vzal na sebe tričko Sparty. To nejde. To znamená, já tvrdím, že se stavím k tomu konfliktu naprosto neutrálně, nestraním ani jednomu účastníkovi toho konfliktu a apeluji na všechny, aby si sedli k jednacímu stolu a ukončili ten konflikt co nejdřív. Protože teď a tady říkám, a připomeňte si kdykoliv to video, ten konflikt neskončí jinak než u jednacího stolu. A čím déle ho budeme prodlužovat, tím víc to bude stát peněz a především lidských životů. To znamená, pojďme vzít rozum do hrsti, přestaňme si hrát na vojáčky a sedněme si k tomu stolu a pojďme začít jednat. A jestliže pánové kandidáti na prezidenta v té debatě se ostýchají říct, že u toho stolu musí sedět Vladimír Putin, tak já říkám, musí. Musí u toho sedět Joe Biden, musí u toho sedět Volodymyr Zelenský a musí u toho stolu sedět Vladimír Putin. Jinak ten mír nedohodnete. Všechno ostatní je jenom hra na to, že se ho snažíte domluvit. Tuhle tu chvíli prostě musíme dát na stranu všechny tyhle ty půtky a nesmysly. A pokud chceme seriózně jednat o míru, tak tihle ti klíčoví hráči u toho stolu musí sedět. Jinak si na to skutečně jenom hrajete a děláte účet bez Hostinského. No, říkám, tady je právě, by byla úloha těch menších států, jako jsme my, našich politiků, právě říkat, chceme mírové jednání, můžeme ho uspořádat tady v Praze, všechno, jo? To je to, co já říkám od začátku. Mně se hrubě nelíbilo, když pan nově zvolený prezident Pavel říkal, že my jsme přeci malá země a my na to nemáme. Přece jeden z nejvýznamnějších mírových summitů před rokem 89 se uskutečnil v Helsinkách. No, my jsme něco méně než Finsko, nebo já tomu nerozumím. Podle mého názoru naopak, ta naše poloha ve středu Evropy, kdy jsme logickým propojením východu a západu, když prostě zaujímáme ten střed té Evropy, nás přímo vybízí k tomu, abychom byli těmi iniciátory toho mírového jednání. Já bych obrovským způsobem se snažil apelovat na to, aby takové jednání se uskutečnilo na našem území. My jsme ten most mezi východem a západem a pojďme všechny ty strany sezvat a říct, pro Boha, už toho bylo dost. Tohle to se nikam neposune. Podívejte se na vývoj mapy na tom Donbasu. Tam se to hýbe o pár kilometrů tam nebo zpátky. Prostě to je dlouhotrvající konflikt, který pokud neukončíme, tak ho ukončíme jednou za 10 let, ale bude to o tisíce a tisíce mrtvých dál a o miliardy a miliardy spálených peněz úplně zbytečně. Tak proč se nedohodneme teď? Proč nepřijít a neříct, pojďme dát na stůl všechny argumenty a pojďme z toho vyjít s nějakým jaksi mírovým řešením. A upozorňuji, mírové jednání není kapitulace Ukrajiny. To je nesmysl. Kdo mezi to dává rovnítko, tak absolutně nechápe danou situaci. Mírové jednání o podmínkách, aby přestalo se tam válčit. A ty podmínky můžou být různé. Může být celá řada tam nastavených. Ale dokud si ty strany nesednou a nezačnou seriózně o tom míru jednat, tak nic takového nebude a budeme tam jenom otroky z zbrojařských koncernů tam posílat miliardy a miliardy, aby se tam spalovali každý den. A co je nejdůležitější, ty lidské životy, které jsou opravdu nenahraditelné a které si myslím, že dneska vlastně vyčerpáváme nebo ztrácíme úplně zbytečně. A navíc, když opravdu člověk vezme ten chladný kalkul, tak těmi kroky, těmi sankcemi, Evropská unie nahnala Rusko do naruče Číny. Vlastně vznikají nám Indie, Čína, Rusko. Oni na tom netratí, ale my bez surovin, ruských surovin, to se tady ekonomika položí. Samozřejmě v tom máte pravdu. Tady BRICS dneska posiluje a tak dále, ale já to zase musím vzít těma českýma očima. Ty protiruské sankce nejvíc poškozují nás. Tečka. Daleko víc než Rusko. Daleko víc než Rusko. A já znovu říkám, já přirovnávám tu situaci, aby to lidé pochopili bez veškeré omáčky. Představte si, že do domu vašeho souseda přijde zloděj. Asi byste chtěl udělat pomoc tomu sousedovi, aby ten zloděj odtamtud odešel. Ale přece to nemůžete udělat tak, že z toho okna na něj zavoláte, okamžitě odejdi, nebo si prostřelím nohu.
no to asi jako nepomůže. A vy si tu nohu prostřelíte a začnete na něj křičet a jestli neodejdeš teď, tak si prostřelím i tu druhou. A tohle jsou ty protiruské sankce. My skutečně poškozujeme sami sebe a tváříme se, že to poškozuje Rusko. Ale reálně si prostřelujeme nohu jenom sami sobě. A dokud si tohle nepřiznáme, tak budeme dál žít ve lži a tvářit se, toto tomu Rusku nandáváme. Nenandáváme. Prosím vás, na co je embargo na tu ruskou ropu? Na to, že Rusové ji vyvezou do Indie a Indové nám sem přivezou naftu, akorát, že to bude dražší? Tak jsme blázni? My místo toho, abychom ji koupili napřímo, taky koupíme přes překupníka a tváříme se, že teď jsme to tomu Rusku nandali? No to přece nemůže nikdo normální myslet ani na vteřinu vážit. Nehledě na to, že Ukrajina vesele dováží plyn a ropu od Ruska bez sankcí. Když se stačí podívat, dvě největší indické rafinerie navýšily poměr ruské ropy naprosto zásadním způsobem. 49% tam koupil Rosneft. No tak na co si tady hrajeme? Když ty indické rafinerie už dneska de facto patří těm Rusům a my si budeme říkat, je, my od nich nebereme. Je to lhaní si sami sobě do kapsy. Prosím vás pěkně, nemůžeme si tady jakoby tvrdit a sami sebe nalakovávat na růžovo, že teď jsme teda ty spravedliví, který z Ruska neberou nic, protože prostě stejně to z toho Ruska bereme akorát přes překupníka, přes třetí osobu. Je to opravdu stejné, jak s tou Evropskou unii, když se tady tváříme, zakážeme auta na spalovací motory a tím pomůžeme emisím. Nepomůžeme. Jenom si zlikvidujeme automobilový průmysl, nic víc. Nedosáhneme ani takového pokroku. Jenom si zlikvidujeme kompletně celý automotiv a budeme se tvářit, že jsme jaksi krásně polepšili si klima. Není to tak, je to nesmysl. Přestaňme si lhát. My žijeme v období neuvěřitelné porce lží. Neuvěřitelné. A je na čase prostě tu lež odhodit a začít si normálně říkat racionální pravdu. Snížení emisí nedosáhneme tím, že zakážeme auta. Tím, že uvalíme na Rusko sankce, tak nepoškodíme nebo nezničíme Rusko tak, aby odešlo z Ukrajiny. To je nesmysl, nikdy to nedosáhneme a daleko víc poškodíme sami sebe, než to Rusko. Tak si to pojďme říct na rovinu, jak to je a přestaňme si lhát do očí. No víte, co chcete od lidí, kteří žijí přesvědčení, že když budeme baštit hmyz, tak zachráníme planetu, že jo. Ale Volvo prohlásilo, že jo, po svých studiích, že výroba elektroaut 80% víc poškozuje životní prostředí. Že, co k tomu dodat? Víte, to bychom se tady mohli bavit ještě tisíckrát, taky je to nesmysl. Samozřejmě, že to nejde, že teď někdo krásně se mě líbil komentář na Facebooku, že policie přechází na elektroauta, tak že tam někdo říkal, tak to jim možná ujedu, protože to vyhraju na kapacitu baterky, že prostě jim u Humpolce to dojde. A teď vymysleli, prosím vás pěkně, Tesla vymyslela nákladák na elektriku. Má to jeden drobný problém, že spotřeba toho nákladáku na 100 km je zhruba rovna spotřeby domácnosti elektřiny na celý rok. A když se náhodou pokazí, tak pro ně musí dojít tři diesely. Takže prostě to jsou utopické projekty, které nikdy nemůžou dojít naplnění. A jsou to sebedestrukční projekty a musíme se začít bavit, proč je někdo tady předkládá, co je tím skutečným cílem, protože ochrana klimatu to zcela jistě není. Tak se pojďme bavit, co to je. Je to skutečně naprostá redistribuce majetku v rámci Evropy? Já si myslím, že ano. A pojďme si to říct a přestaňme si nalhávat, že děláme něco pro životní prostředí. Neděláme. Dokud k těmhletěm akcím nepřistoupí Čína a Spojené státy americké, tak to, co děláme tady v Evropě, to je opravdu to pomyslné plivnutí do moře. Prostě to nepomůže vůbec ničemu. A pak, znovu říkám, je na místě otázka, proč to tedy děláme. A já tvrdím, že je to proto, že jde o obrovskou redistribuci celého jaksi vlastnictví a celého průmyslu v rámci geopolitického nastavení. To znamená vlastně vyhnat ten průmysl z Evropy a dostat ho mimo evropský kontinent. A to logicky vyústí k tomu, že ta Evropa dramaticky schudne. Je to tak, ale zase teď v Londýně vyšla statistika, že v Rusku 90% firm, které podnikají dál pod různým zamínkám. Jenom Evropská unie ne. Že jo? Čili americké firmy, jiné firmy, veselé. Jo? Vidíte, že i země v Evropské unii třeba snížily dokonce cenu elektrické energie. Že jo? U nás dramaticky stoupla. Tady je prostě něco špatně. Tady nás chce někdo zlikvidovat. Ne, tak špatně je ta mravní a morální bída ve vedení našeho státu.
Kdybychom měli ve vedení naší země člověka, který důsledně hájí zájmy občanů České republiky, tak se tohle nemůže stát. To je úplná premisa všeho, protože tady tihleti současní politici neslouží občanům České republiky, slouží cizím zájmům zcela evidentně, jasně a neodiskutovatelně. A pokud prostě konečně si tohleto uvědomíme a zvolíme si lidi, kteří budou opravdu tvrdými vyjednavači ve prospěch našich občanů a ne ve prospěch pana Timmermanse a paní von der Leyenové a bůh ví koho dalšího, a nebude jim záležet na to, že je pochválí pan Timmermans a že budou sedět na pohřbu anglické královny za Bidenem, ale bude jim záležet na tom, aby se lidem v naší zemi žilo dobře. Tak v ten okamžik se všechno změní. Tahle země má obrovský potenciál. Obrovský potenciál. Když někdo říká, že nemůžeme být jako Švýcarsko, tak já říkám, ne, my můžeme být ještě na tom líp než Švýcarsko. Protože elektřina je ropou příštích 20 až 30 let a my jsme významnými producenty té elektřiny. Až na ní začneme bohatnout my a ne ti ostatní, ne ty energetické koncerny dneska nadnárodní, tak v tu chvíli se může ledaco změnit. A v ten okamžik my tady začneme všechny ty věci napravovat. Jde jenom o to, aby skutečně tím předsedou vlády a celou tou vládou prostupovalo to, že na prvním místě v oblasti zdravotnictví, školství, energetiky, financí musí být zájem občana České republiky. Ještě bych poslední otázku vás potrápil. Vlastně ten vývoj musel někde začít, že? Který dospěl do toho stádia, že tady máme takovou vládu, jakou máme. Kde to začalo? Že se lidi přestali starat, nebo říkali, kašlu na volby, nebudu chodit k volbám, politika mě nezajímá, mě zajímá, kolik si vydělám. Kde to začalo? Víte, kdybych teď vám řekl jaksi komplexní analýzu, tak bychom tady asi byli ještě hodinu. Samozřejmě ti lidé chtějí žít přirozeně normální život a nestarat se o politiku, to je naprosto normální věc. Ale tou hlavní příčinou je to, že v podstatě bohaté koncerny a nadnárodní struktury ovládly média, neziskové organizace a prostoupili do všech těch různých školských osnov a podobně, kdy dokázali těm studentům, zejména na vysokých školách, totálním způsobem vymýt hlavu. Většině z nich, naštěstí jsou tady ještě výjimky. A v momentě, kdy vy ovládáte média, tak ovládáte v podstatě veřejný názor, protože jste schopen pořád hustit tu lež a čím je větší lež a čím díl ji opakujete, tím víc lidí věří. To znamená, ten největší problém je, že my jsme vydali v podstatě ta média těmhletěm progresivistickým strukturám, které tady hlásí tu úplně zvrhlou agendu, která v podstatě je jednoznačně sebezničující, a dovolili jsme, aby se tady opravdu začal útok na to, že vlastenectví je něco špatného, že to vlastně se rovná xenofobii. Není tomu tak? Vlast není nenávist k cizímu. Vlastenectví je láska k tomu, co je tady. A hrdost na to, že jsem občan České republiky. A tam to začalo, protože dnes ten mediální svět, jak je posílen přes sociální sítě, přes další věci a tisíce těch komunikačních kanálů, když dřív jsme měli Českou televizi 1, Českou televizi 2 a to ještě ČT2 vysílala jenom nějaké omezenou dobu a o půlnoci byl konec. Dneska se to na vás hrne 24 hodin neustále. To je totální masáž a absolutní manipulace s vaším mozkem. A pro ty lidi je jednodušší věřit tomu, co říkají média, než se o to jaksi hloubkově starat. A potom dochází k takovému jevu, který se jmenuje kognitivní disonance. To znamená, že vy, když jste přesvědčen o tom, že to nějak je, tak vlastně odmítáte přijmout to, že by to mohlo být jinak. Protože to nesedí vašemu vnímání světa. A ty lidé to automaticky odmítají. A znovu říkám, dokud se nevrátíme k tomu, že tady bude pluralita názorů napříč mediálním spektrem, tak vždycky budeme prostě žít v tom, že ten, kdo ovládá média, tak ovládá i politiku. A to je strašně špatně. Oni přes ta média ovládají naši zem. To je ten zásadní problém. Ano, pusťte si náš program, my vám řekneme, co si máte myslet. To je postfaktická doba. Dřív nám ta televize nebo veškeré ty mass media sdělovaly, co se ve světě děje. Dnes nám sdělují to, co si o tom máme myslet. Tak já děkuju za vyčerpávající rozhovor, spíš, že jsem vás tady vyčerpal, utahal. Já nejsem vyčerpaný. Když komentujete americký fotbal 2 zápasy za sebou a to je 7 hodin, tak si tady ještě můžeme povídat hodně dlouho, takže... Dobře. No,
Když už jsme od Ameriky, doufejme, já za bývalého režimu jsem říkal, dokud se to nezmění v Sojuzu, tak se to nezmění u nás. A teď si říkám, dokud se to nezmění v Americe, tak u nás se to taky moc nepohne. Obrovsky důležitá věc, volby 2024 budou strašně důležité, budou určovat směr celého světa. Já jsem známý tím, že podporoval jsem vždycky Donalda Trumpa, dneska už mám ještě většího favorita, to je Ron DeSantis, guvernér Floridy, který mě je nesmírně sympatický, protože to, jakým způsobem jde po Pfizeru, že tam už ustanovil speciální soud, který bude vyšetřovat všechno to, co ten Pfizer dělal, to, jakým způsobem předvedl školskou reformu, že zakázal politickou agitaci na školách, že zakázal jakoukoliv indoktrinaci různými idejemi na školách, to, že se pustil i do BlackRocku a do Vanguardu, protože prostě odmítá ESG, to, že jasně řekl panu Schwabovi, poslal zkaz, že cokoliv, co vymyslí Světové ekonomické fórum v Davosu, tak na Floridě je mrtvé okamžitě v tu vteřinu, kdy to tam přijde, tak to je něco, co prostě naše politika nutně potřebuje a potřebuje to celý svět. A já pevně doufám, že Ron DeSantis bude brzy prezidentem Spojených států amerických, protože to je člověk, který se opravdu nebojí. A tohle potřebujeme. Potřebujeme odvahu. To jsou zlatá slova na závěr, za které děkuju. Já děkuju za pozvání. Bylo to moc příjemné a brzy zase rád přijdu.